Obraty. Nejprve kroky kormidelníka. Pína jde před otěžemi. Zvedá se na zadní noze. Dlouhý krok až k vyvažovacímu popruhu. Vyvarujte se skoku. Dosedá. Mění si ruce, otěž a pínu. Kosatník. Vykračuje přední nohou. Dlouhý krok až na vyvažovací popruh. Kříží nohy. V obratech se spíše doporučuje křížit nohy předem. Visí na ručce, je-li loď pod kontrolou, tak se nahakuje. Souhra. Povoluje kosatku a přebírá otěže. Vrací otěže a dotahuje kosatku. Obraty na vodě. Slabý vítr. Střední vítr. Silný vítr.